Firma Kubej čím dál víc zasahuje do takové e, kategorie nožů trošku lepší, e, lepšího provedení, lepších materiálů. Tady je to teda zajímavá, zajímavý kompromis mezi poměrně slušnou cenou a už teda dali k tomu tuto lepší krabičku. Ale je tady titaniová rukojeť s frame lockem titaniovej klips. Čepel je ze sandviku, to je patrně důvod, proč je to trošku levnější, protože Sandvik je, ačkoliv je to skvělá ocel, tak je patří k těm levnějším. Pokud by tady byla S35VN, tak to bude asi v jiný cenový kategorii. Takže se jim povedlo na titanivou rukou dát Sandvik a tím pádem se dostali na takovou velmi rozumnou cenu, přijatelnou. Přitom Sandvik podrží ostří, je nerezový, je to skvělá ocel a zažívá obrodu. Krabička skutečně je tady trošku lepší, než běžně Kubej používá, tady leštící ubrousek. Krabička je skládací, a já to nebudu rozkládat, takhle bílá zlatá a přesto ještě ten přebal a přesto byl ještě igely, takže velmi, velmi pečlivé a pěkné balení toho nože. Takhle to vlastně vypadá. Normální Kubeje jsou baleny jinak, to jsou ty levnější modely, jsou baleny takhle v té černé krabičce s bočním otvíráním. Jo, to jsou nože do, 2000 by se dalo říct. A na 2000 je tahle ta bílá krabička. Nůž sám o sobě se jmenuje Nova. A je to poměrně velký zavírák. 4,88 palce v zavřeném stavu. Ta čepel taky využívá uh, maximum kapacity čepel, když se podívá, uh, kapacity rukujeti, takže se tam uh, Pěkně schovává a má DUK 363. Běžný poměr je 5 palců v zavřeném stavu a 3,5 čepel. Tady je to trošku prodloužený, tady máme i nějaký zkrácený uchop. Je tady hezký čep, nebo zakončení čepu. Předpokládám, že tam jsou. Teď nevím, tady budou asi jenom. No, asi tam budou kuličkový ložiska. Tam vidím nějaké kuličky. To už je dneska standard i na těch opravdu levnějších modelech. Pojistka proti zavření, to je taky jasný. Tady se to dá otevřít možná i tím trojuhelníčkem, no ale jde to, jde to stuha. Je to zbytečný, když tady je takhle obrovský flipper. A tygrovaný, nebo tady mají flame, anodized, titanium, rukojeť. zdobení, který začal prvně používat Kaiser. Pamatuju, když se to objevilo, tak to bylo poprvé u Kaiseru. Dneska už to dělá víc firm.